Je asi fér zmínit, že inspirací pro tuhle přednášku byla zejména kniha profesora Jeřábka z Katedry sociologie, to znamená z naší katedry, která se shodou okolností jmenuje Slavné sociologické výzkumy, tuším, že potitulek zní 1899 až 1949, takže to bude ta hlavní perioda, kterou navštívíme. Ale uh, přidal jsem tam i některé studie, které ani nejsou primárně sociologické, ale jsou taky velice slavné a sluší se o nich zmínit, možná, že už jste o nich dokonce slyšeli, a sluší se na nich ukázat taky některé ty aspekty uh, toho, uh, jak se v sociologie a příbuzných disciplínách zkoumá. Nevybíral jsem nějaký obskurní studie, myslím si, že jsem opravdu vybíral to, co je uh, opravdu uh, velice slavné a to, co taky nějakým způsobem to sociologické zkoumání dál posunulo. No. Uh, I na začátku uh, zmíním některé řekl bych takové až trošku pikantní výzkumnické historky. Nečekejte teda s žádnou lascivnost tady ve výzkumu, které taky nějakým způsobem tu výzkumnou oblast posunuly dál, takže by nám měly pomoci. Takže začnu s tím, že nejdřív bych něco málo řekl vůbec o tom, jak se sociologie a příbuzné disciplíny dostali k tomu, že budou zkoumat, Protože když bychom se teď podívali na sociologie a její vznik a připomínám, že prostě říkali jsme, že navazujeme na nějaké to osvícenství, liberalismus, konzervativismus a tak dále, myšlenky někde prostě jdoucí do 18., možná i 17., možná i ještě vzdálenějších staletí, tak tehdy rozhodně, aspoň v tom dnešním slova smyslu sociologický výzkum nebyl etablován. A velná většina těch poznatků, kteří tě sociologové, prosím vás, teď nejsem gendrově nekorektní, socioložky tehdy opravdu nebyly, takže nemá smysl zmiňovat, kteří tě sociologové tenkrát dávali světu ty poznatky, tak to byly věci opravdu, které neměly výzkumně podložený charakter. Takže my se stručně podíváme, jak to vůbec všechno vzniklo. No a pak teda jsem vybral několik studií. tak Ty, které jsou teda tady na tom slajdu, tak všechny teda jsou z té knihy Prozora Je řábka, která vyšla v nakladatelství Karolínům. Mimochodem, pokud byste se chtěli do toho začíst, tak samozřejmě asi ta knížka bude k dispozici, ve smyslu, že když dojdete k nám na katedru, tak se tam asi dá koupit, ale jinak, protože vyšla v nakladatelství Karolínum, tak když se přihlásíte na ten portál ukažcuny.cz, což je že jo, dobrý portál na všechny různé zdroje články knížky, tak na ukažcuny předpokládám, je tato knížka je v elektronické podobě. Takže se chtěli detailně přečíst od toho, kdo se věnuje opravdu bytostně, zejména tomu historickému zkoumání v oblasti výzkumu, tak tahle knížka určitě stojí za to. Tak, první studie, kterou zmíníme, bude studie rakouského rozhlasu označovaná jako Ravak studie. Rok 31 se psal teda tehdy a řekl bych, že rámu je to, jak vlastně začínal ten komerční výzkum. To, co dneska označujeme asi jako výzkum trhu. No, mimochodem dneska, že jo, Ravak studie by vypadala tak, že by se třeba na nás obrátil český rozhlas, nebo že jo, daleko posluchanější Rádio Impulse, že jo, by jsme zmínili něco, co patří asi uh, Agrofertu a spol. Uh, a uh, uh, ti by dejme tomu chtěli vědět, uh, uh, jaké ještě další posluchače by třeba mohli získat, nebo naopak, kteří jsou třeba ohroženi a tak dále. Tak nějaká podobná studie byla teda tehdy, uh, v tom rakouském rozhlasu udělaná už před téměř 100 lety. Tak další velice slavná studie, řekl bych dokonce fakt jako světově jedna z nejslavnějších v té historii, studie nezaměstnaných z Marientálu, shodou okolností ze stejného roku a dokonce částečně podobného výzkumného týmu, takže vidíte, že ta rakouská dílna byla vlastně nesmírně úspěšná. Mimochodem, že ten její hlavní, řekl bych, stroj úspěchu, Paul Felix Lazarsfeld, potom díky svému židovskému původu musel teda emigrovat do Spojených států amerických a i tam založil velice úspěšnou výzkumnou organizaci. Tak. A návaznost na všechny tyhle snahy, ale už teda z Ameriky, studie The People's Choice, opětovně teda u téhle studie stále jako jeden z výzkumníků Paul Felix Lazarsfeld, společně teda se svými americkými kolegy. A, a to byla vlastně studie, která nějakým způsobem založila tradici a něčeho, a čemu bychom říkali panelové šetření. Prosím vás, panelové šetření není to, že na stavbě dáváte panely oběden, abyste ušetřili, byť by se tak mohlo z názvu zdát, ale panelové šetření je, že stejné lidi dotazujete opakovaně proto, abyste viděli nějaký jejich mentální vývoj. Tak, v té oblasti, která vás zajímá samozřejmě. Studie je vlastně velice blízká tím, co aspoň zjistili, jak posledně uvidíme. Česky bychom teda asi označili jako vzorce vlivu, Patronson Influence, anebo Robert Kick Merton, jeden vlastně z velkých sociologických teoretiků, takže je div, že spadá i do dějin slavných sociologických studií a jeho slavné zjištění o dvou typech názorových vůdců a relativně zajímavé získávání respondentů, jak posledně uvidíme. No a pak dvě studie, řekl bych, dneska asi by někteří řekli z odvrácené strany toho výzkumného měsíce. Milgramův výzkum poslušnosti z roku 63 a posléze teda Stanfordský vězenský experiment Zimbardův. Obě ty studie už asi nespadají do čisté sociologie, jsou někde na hraně mezi teda sociologií a psychologií, bych odhadoval, to znamená v té oblasti sociální psychologie. A obě, teda, bych řekl, že vyvolali četné otázky po etičnosti, ale oba ti výzkumníci nějakým způsobem se ty otázky snažili svými odpověďmi vyvracet jako nemístné. Tak. Pojďme teda teď krátce k tomu, jak to vůbec všechno vzniklo a jak se to stalo, že v sociologii a těch příbuzných disciplínách se začalo zkoumat. Tak, troufu bych si říct, jo, ale je to opravdu taková jako dávná, dávná historie, spíš prehistorie, že vlastně první takové šetření a sociologické výzkumy byla ta různá sčítání. A teď mě zajímá, proč se teda sčítalo a co se sčítalo v těch takzvaných sčítání co ti panovníci už někde v těch starověkých říších chtěli vědět. A? Jasně, takže chtěli vědět o majetku asi, aby věděli teda, kolik těch daní můžou brát. No a? Jasně, prostě schopná síla. No. A, tak to jsou a, asi první důvody, takže řekl bych takový ryze a, výzkumnický pragmatismus. Rozhodně ty výzkumy neměly sloužit nějakému širšímu celku, ale prostě jenom tomu státu, potažmo tomu panovníkovi. Tak, teď jako hodně skočíme. Leda, co by asi ještě mohlo být zmíněno, ale to teď není naší hlavní náplní. My se chceme dostat k nějakým těm slavným studiím a vlastně nějakým těm metodologickým inovacím, které postupně přicházely. A přeskakuju k tomu, že někdy zhruba v tom 19. století zejména teda žurnalisté postřehli, že lidé mají rádi senzace, mimochodem tenhle poznatek do dneška platí, že jo? a tušíme, že jo? co jsou díky tomu jako nejvydávanější a nejprodávanější denníky, ale jako senzaci tehdy, a teď prosím vás, jako vidíte ten posun v dnešní době, jako senzaci tehdy vnímali například to, že by si lidé mohli přečíst, jak asi dopadnou výsledky voleb. Tak tohle dneska asi za senzaci nikdo považovat nebude. A předpokládám, že titulní články typu prezidentem bude Pavel, prezidentem bude Babiš nebo něco podobného na stránkách Blesku aspoň nezahrídneme. Ale můžu se mailit, jo. třeba ještě přijdou nějaká předvolební překvapení, ale nečekal bych oproti tomu samozřejmě nějaké nechutnosti by se tam objevit mohly, o těch kandidátech či potenciálních kandidátech. Ale v každém případě někdy v tom 19. století vzniká tradice něčeho, čemu říkáme anglicky straw polls. Česky bychom tomu asi řekli hloupoučké novinářské ankety. Omlouvám se teda za ten ne zcela doslovný překlad. No a ti novináři se opravdu snažili typicky skrz nějaké anketní lístečky získávat názory lidí, ty nějakým způsobem uh, primitivně zpracovat a pak teda otisknout vyhraje ten nebo vyhraje onen. Řekl bych, uh, že uh, jistá uh, taková jako vrcholek ledovce těchto z těch Stropols je historie vlastně poměrně slavného časopisu, aspoň ve své době, který se jmenuje Literary Digest. Jo. Takže jedna teď taková v fozovkách košilatá historka z dějin výzkumu. Literary Digest ve Spojených státech amerických v téhle tradici Stropols pokračoval opravdu jako masivně. Míněno, že těch anketních lístečků rozdával na miliony. A uh, bylo to tak, že v roce 1916, 1920, 1924, 1928 i 1932 uh, Literary Digest na základě těchto těch anketek, uh, anketek ve smyslu dost masivních, protože prostě měli miliony nějakých těch lístečků vrácených, uh, správně předpověděli výsledek prezidentských voleb. Jo, a teď chápeme asi všichni, že když se v Americe řekne volby, tak to jsou primárně ty prezidentské volby. To jsou prostě ty nejdůležitější. Všechno ostatní se od toho tak jako trošku odvozuje a je spíš podružný. No, ale v roce 1936 se Literary Digest spletl, konkrétně tehdy proti sobě, pokud si dobře pamatuju, kandidovali Landon a Roosevelt. Prosím vás, nejsem samozřejmě znalec americké historie, že bych vám teď pro každý volební rok řekl ty dva kandidáty, ale tohle si pamatuju z těch výzkumných důvodů. No, a nejenom, že se spletly a řekli, že teda Lenden vyhraje, a to jméno neznáme z historie, takže nejspíš jako to nebyl vítěz, naopak Rooseveltovo jméno známe, ale oni předjímali poměrně drtivé vítězství toho Lendna bylo to zcela naopak. Tuším, že Lenden vyhrál snad asi ve dvou nebo ve třech státech, tolik, když to počítáme na ty výsledky těch amerických států. No a. Uh, teď si můžeme klást uh, teda otázku, uh, v čem, uh, teď ne teda jsou s sender, že jak pravý český klasický film, ale v čem soudruzy z Literary se udělali chybu, uh, že se netrefili. Uh, no, uh, ten jejich hlavní problém, bych řekl, byl asi trojího druhu. První problém byl, že se psalo rok 36, uh, a pořád ještě na tom nebyla ekonomika nejenom ve Spojených státech úplně dobře. Prostě je to nějaký to období té hospodářské deprese. To je první problém. Druhý problém byl, že ta deprese nějakým způsobem ovlivňovala, řekl bych, i to spotřební chování. To znamená, ne každý si úplně kupoval literary digest a oni typicky dozesílali ty anketní lístečky že jsou svým předplatitelům, který bylo poměrně hodně. No a oni, protože věděli, jako, že teda to nemají úplně dokonale pokrytý, tak se snažili tuhle chybu zazáplatovat ještě další chybou. A tou chybou bylo, že si řekli no tak, kdo kromě nás má nějaký seznamy. No a vzali seznamy těch, kdož měli automobil a seznamy těch, kdož měli telefon. Mimochodem vidíte, že to ještě nebyl věk, kdy se bylo potřeba starat o nějaké GDPR a tak dál. Prostě si ty jednotlivé firmy prostě dávaly seznamy, čeho chtěli a ani se nebáli o nějakou konkurenci. Ale tušíme, že asi zejména v době té hospodářské krize vlastně to automobil, ale i vlastně telefon nepatřilo úplně jako mezi běžné americké libůstky, ale že to byla výsada těch bohatších. No a proto světodiv se teda taky Landon z těch asi Tuším víc než 2,5 milionu vrácených anketních lístků z 10 milionů rozeslaných, no, to je opravdu jako masivní. Tak měl většinu, ale reálně většinu vůbec neměl. Mimochodem, statistici si dali tu práci, protože ty data jsou k dispozici a přepočítali ty výsledky a když vzali tu korekci vlastně na to, že by prostě tu populaci skorigovali na normální populaci na základě těch charakteristik, které o těch lidech věděli, tak bylo možné vlastně už tehdy, kdyby teda samozřejmě v literary dát, že se měli počítat, spočítat ty výsledky dobře, jo? tak to je jenom jako drobný protek. Ale mimochodem, tahle historka má, řekl bych, svůj velice pozitivní produkt, tak jako za chvilku teda přejdeme do Evropy a budeme si vyprávět začátcích výzkumu trhu, tak tahle historka vlastně dala vzniknout, zejména teda na tom americkém kontinentu, tomu, čemu dneška říkáme výzkum veřejného mínění, protože v tom samém roce 36, kdy se Literary Digest poprvé spletl, se vyrojily taky výzkumy komerčních agentur, slovo komerční tehdy asi nebylo to pravé, ale dneska bychom to tak nazvali, a mimo jiné velice slavný je výsledek Galupova institutu, mimochodem agentury, která do dnešních dob existuje, No a George Horace Gallup tehdy udělal něco, čemu a odkazu v detailech teda na tu přednášku o metodologii v té Ačkové sekci, říkáme kvótní výběr, zeptal se 2000 američanů a předpověděl ten výsledek těch prezidentských voleb správně oproti zhruba 2,6 milionů anketních lístků Literary Digest, který dali špatný výsledek. Takže zpátky jsme u toho problému, kvantita, zejména v oblasti výzkumu, neznamená kvalitu naopak dost často takovým zastíracím manévrem, ale může to být velice smutné. Tak tímhle s tím, řekl bych, velice známým příběhem se rozloučíme teda v tuhle chvíli na chvilku s americkým kontinentem a půjdeme do Evropy. Protože v Evropě opravdu zejména teda pod rukami Paula Felixa Lazarsfelda se začaly rodit docela zajímavé výzkumné studie. Začneme u té studie toho rakouského rozhlasu, příznačně teda nazývané Ravak, podle toho, jak se jmenovala, tuším, i ta firma, která to provozovala. A tohle byla teda jedna z prvních úloh, a teď teda si zlomím jazyk, navíc neumím německy, takže předpokládám, že to je nějaký Wirtschaft psycholo psychologiše. Forsungštele, omlouvám se za chyby. A bylo to teda výzkumný ústav ve Vídni, který dostal jako jednu z prvních úloh. Hele, my tady máme ten rozhlas, máme relativně hodně těch lidí, co nás poslouchají, ale nejsme si vůbec jistí, že to, když to nazveme moderním slovníkem, naše vysílací schéma je správně. Rozumějte, že prostě ty různé žány, které vysíláme, možná nejsou úplně dobře uspořádaný, možná bychom měli dát třeba ještě víc něčeho nebo něco ubrat a tak dál. Takže cílem bylo zjistit, jak kvalitní je rozhlasový vysílací schéma a případně co se má změnit. metodologicky na to šli ti výzkumníci vedení teda polem Felixem Lazarfeldem tak, že teda udělali nějaký 2,5 dotazník pro celou rodinu, ten dotazník se šířil zase trošku jak v Fulovkách Mor, tou samovýběrovou cestou. Byl k dispozici ve vídeňských trafikách, pokud si dobře pamatuju. Takže kdo chtěl, vzal a vyplnil. A měli jste možnost vyplnit informaci o sobě a o dalších sedmi členech rodiny do toho dotazníku. Tak, populace jinak toho rozhlasu byla zhruba 400 40 tisíc předplatitelů. Výzkumný soubor potom čítal 38 tisíc těch vyplněných dotazníků, potažmo rodin, na posluchače převedeno, protože to měli možnost vyplnit za víc lidí, to bylo 110 tisíc posluchačů. To mimochodem jako není úplně málo. No a v tom dotazníku bylo 50 různých druhů pořadů, opera, opereta a tak dále, co tady máte a celý ten seznam tady ani nemáte. A oni se u každého mohli vyjádřit, jestli to chtějí častějc, zhruba stejně často, jako to teď je, anebo méně často. A plus teda ještě se vyplňovaly otázky o tom, v jakou dobu poslouchají ten rozhlas a pak nějaký základní sociodemografie typu věku, pohlaví a, a tak dále, tak dál. No, a když si to představíte, jo, máte 38 tisíc dotazníků vypovídajících o 110 tisících lidech, to je opravdu celá masivní informace, všechno to máte v papírové podobě, a jsme v roce 1931, kdy opravdu žádný takovýhle krásný mašinky, jako tady máme teď před sebou, jako počítače nejsou, mobilní telefony vůbec nic. Takže všechno tohle se muselo nějakým způsobem ručně zpracovat. Takže počítali něco, třeba co byly nějaký indexy, který hodnotili to, kolik procent chce poslouchat něco víc, míň a podle toho doporučovali upravovat to schéma. Muselo to být jako neuvěřitelná práce. Ale ten výzkum zpracovali opravdu a dali nějaká doporučení toho, co se má změnit. Já já teď nebudu do detailů jako reprodukovat ty výsledky ostatně, ani nejsem jejich určitě velkým znalcem, ale pokud si dobře pamatuju, tak už tehdy zjistili světe divce, že třeba takový ty vážnější žánry, typu opery, a operety a tak dá si vlastně fakt jako lidi moc nepřejou do toho rozhlasu a že naopak chtějí něco jako a, a, zábavnějšího a masovějšího. A, tak, a, tak nějak by asi dopadl, předpokládám, i třeba výzkum nějakých těch stanic, typu a, a, Český rozhlas Vltava a podobně, a kde by jim taky vysvětlil, že to jejich rozhlasový schéma už teda asi není úplně a, in. A, ale zase prosím vás, samozřejmě pro těch pár posluchačů, co Vltava má, tak je to samozřejmě skvělý vysílací schéma, takže a, jim ho neubírejme. Tak. Zůstáváme opětovně v Rakousku, jen se v úzovkách od Vídně přesuneme o kousíček vedle na ves, bych to tak nazval, konkrétně do vesničky se jménem Marientál. Opětovně jsme teda v roce 31, pokud si dobře pamatuju. No a veselá historka, která lemuje, nebo nějaká veselá neveselá, která lemuje vznik této studie je, že pamětníci líčí, že Lazarsfeld tehdy přišel za nějakým tím šéfem toho výzkumného centra a říkal, že jak to pozoruje jako teď kolem sebe, tak že to vypadá, že teda, že zkracuje se ten pracovní týden, lidé mají hodně volného času a že by bylo dobré udělat nějakou velkou studii na to, co ty dělníci s tím volným časem, který nestráví v práci, tak asi provádějí. No a ten šéf toho výzkumného ústavu mu řekl, se vrátí nohama na zem, podívá se na čísla o Rakouské a případ mu třeba specificky v některých lokalitách ještě vyšší nezaměstnanosti a že teď opravdu není cílem zkoumat volný čas dělníků, ale že cílem je zkoumat fenomén nezaměstnanosti a to, jak ti nezaměstnaní si poradí s tím fenoménem, že jsou nezaměstnaní. Takže studie Mariental měla být původně studií volného času dělníků, to ve finále v úzovkách taky byla, ale úplně v jiném slova smyslu bych to nazval. A nejspíš se nejednalo úplně o ten volný čas, který by ti lidé si užívali tak, že by provozovali nějaké sportovní, kulturní aktivity a tak dál. Takže to je vznik Marientálu. No a Cíl té studie teda bylo prozkoumat život v obci, kde je opravdu velká proporce nezaměstnaných lidí, jo? abyste to viděli, tu dimenzi, tak téměř 500 rodin, a, a, a v 93 rodinách někdo pracoval, ve 358 pobírali dávky a dokonce bylo i 9 rodin, kde žádný dávky nepobírali, nikdo nepracoval. Jo? tak to je docela jako fatální, jinak vesnička relativně malá, zhruba 1500 obyvatel, mimochodem v té době, tam přišli výzkumníci, tak už měla za sebou nějakou první vlnu vysídlování, protože lidé prostě odešli za prací jinam, protože pokud si dobře pamatuju, tak to byla nějaká vesnička, kde bylo několik textilek a ty prostě v té době krize jako první zkrachovaly. Tak to je první náhled. No a teď by mě vlastně zajímalo od vás, jak by jsme něco takového mohli zkoumat, jak teda ti nezaměstnaní a těch rodiny fungují, co všechno by se dalo zkoumat na tom a jak všeli, jak by se to dalo zkoumat, než vám řeknu, jakou strategii zvolili výzkumníci v Marientálu. Takže nápady z pléna. Vodomu k domu a tam dělat něco, čemu říkáme hloubkový rozhovor? OK. Tak, co dál? Máme nějaký další nápady? Tak nebo nápad, jako je odchytávat na nějakém frekvenčném místě. OK, takže na návse je chytat, kde se potkávají a kde vlastně nemají co dělat, že jo, takže mají čas, aby se s námi popovídali. Můžeme mluvit asi s tím zrovně třeba jako primární, nebo... Ty už nebyly, ty, ty textilky už nebyly. <laughs> no. <laughs> Možná to zkusíte udělat jinak a dělat, že tam bude textilka a navákat, je tam další. OK. <laughs> Brý? žít v jedné vybrané rodině a nebude žít jenom v jedné rodině nějak zkreslující? Tak zbej do víc rodin. Víc výzkumníků do víc rodin. Jasně, super. Tomu teda říkáme nějaký zúčastněný pozorování, jasně, super. No. No, tam by se moc lidí asi nepotkal, protože oni jak neměli ty peníze, jak asi ani do hospody moc nechodili. Ale tak byli bychom tam sami, Hostinskýmu bychom udělali radost, pokud to už neskrachoval. Finanční odměnu, dobrý, super, tak jo. Tak díky za nápady a já teď teda přetlumočím nápady výzkumníků z Marientálu. jo. Tak, eh, <koh> řekl bych, že pojeli to docela komplexně a eh, byli vlastně jedni z prvních, kdo opravdu kombinovali poměrně hodně těch výzkumnických přístupů. Eh, dneska se to považuje za relativně moderní přístup, říkáme tomu dokonce mix design, kombinovat třeba nějaký ty dotazníky, nějaký to pozorování a tak dál, ale tehdy to bylo relativně novou, jo, zdůraznuju. Eh, tak, jedna, která z nějaké oficiální statistiky, to znamená asi na místním úřadě, teda získali nějaký data o všech těch rodinách, jo? tak to je využití něčeho, co nemusíte vlastně nikde složitě jako nahánět, nehrozí žádný zkreslení a prostě získáte to. Podotýkám, nebo získali jste to, dneska byste to možná nezískali. Tak pak teda, tak jak jste na navrhovali, že by bylo možné s někým jako si popovídat detailně, tak vzali teda zhruba 30 a 30 mužů žen a nechali si povyprávit o nějaký životní historii, aby teda měli prostě nějaký mustr. Pak udělali 80 časových snímků dne aktivit těch lidí, kteří tam jsou, teda aby viděli, co ty lidi dělají a tak dál. Pak od nějaký průmyslový komise si nechali vzít zprávy, aby bylo vidět, jak vlastně postupně ten průmysl upadal a tak dál, že, jak se začalo hůř a hůř dařit. Pak, protože samozřejmě nejenom ty dospělí a jejich svět je důležitý, tak se orientovali jak i na děti a mladí, takže žáci měli za úkol napsat seminárku, co bych ze všeho chtěl nejvíc, čím bych chtěl být a co bych si přál k Vánocům. Tam bylo vidět opravdu poměrně velkou asi materiální deprivaci od té doby. A mladí psali seminárku na téma, jak vidím svou budoucnost. Další. Jeden z dopadů byl určitě na zdraví a stravování, takže měli 40 týdenních rodinných jídelníčků, kdy si ty lidi teda zapisovali, co jedí, co dávají dětem ke svačině a tak dál. Poměrně zajímavý bylo, jak dramaticky jinak vypadal jídelníček a svačina po tom, co dostali tu dávku a po tom, co se na dávku čekalo, že třeba další den či dva přijde. Záznamy o dárcích se dostaly děti k Vánocům, statistický údaje o výdajích obyvatel v restauracích, když to ještě vůbec některé fungovaly, uholiče, řezníka a, a tak dále, dál. Data o výpůjčkách z místní knihovny, předplatném novin, v klubech a tak dál. Mimochodem, skoro celá tato volnočasová aktivita postupně pomizela. Jednak která některé ty aktivity byly placené, takže prostě ty lidi to nemohli dovolit. A jednak, i když měli vlastně přehršle volného času, tak neměli vůbec chuť, jak za chviličku ještě uvidíme, se takovým aktivitám věnovat. No, takže byste si mohli říct, no tak jsem nezaměstnaný, to mám spoustu času třeba na čtení, no tak to budu v knihovně pečený, vařený a ihle, knihovna naopak mohla téměř zavřít, protože tam nikdo nechodil. Uh, pak teda ještě nějaké statistiky domácností z obchodní komory. Uh, no a uh, co je zajímavé je, že teda opravdu to zkoumání bylo dlouhodobé. Já mám pocit, že tam strávili opravdu něco jako 150 dní vlastně s nějakýma uh, prolukama ty výzkumníci šel tam opravdu mnoho tým. A aby si třeba získali míst, přízeň místních, tak je neupláceli, tedy, jak někteří z vás navrhovali, to je takový moderní způsob. Ale oni třeba udělali to, že každý z těch výzkumníků ved nějaký kroužek, protože ty kroužky byly najednou zadarmo, tak byly pro ty lidi zajímavý, a tím se i seznámili s těmi potenciálními respondenty a respondentkami a zároveň získali jejich důvěru. Tak to byly takový vlastně relativně neotřelý způsoby. Tak aspoň něco málo z vybraných zjištění, tak podpora byla vyplácena na 14-denní bázi, a tu 14-denní bázi bych řekl, že sledovali typicky i ty výdaje. Takže opravdu svět uh, po získání podpory a den před další podporou to byly úplně dramatické dny, uh, odlišné, uh, dost často třeba děti uh, těsně předtím, než měla jí další podpora, vůbec třeba nedostávali svačinu do školy a tak dál. Tak uh, tady vidíte, že i to stravování běžné v rodině se výrazně změnilo, jednak teda jedli běžně třikrát denně, a jednak dost často absentovalo maso, nebo bylo maximálně jednou za týden. Tady třeba od obchodníků se získaly data, že v podstatě téměř drasticky poklesla spotřeba másla, naopak margarín se stal dominantním produktem, který se teda na něco mazal, kávu třeba vytěsnilo kakao. A z hlediska nějakých statistických údajů zhruba na čtvrtinu klesly příjmy. No a tady je asi nejslavnější závěr teda toho týmu, co zkoumal Marientál. Mimochodem tu studie Marientál máme v tuhle chvíli už dostupnou i v českém překladu. Mám pocit, že ji vydalo Brněnské brněnském CDK. A ten slavný závěr je nějaká typologie rodin a i pokus nějak jako vyčíslit, kolik je kterého toho typu těch rodin. Tak Lazarsfeld a spol teda jednak pojmenovali něco, čemu říkali rodiny rezignující. Chybí jim nějaký plány do budoucna, snaží se šetřit, omezují potřeby, ale prostě nějakým způsobem normálně fungují, ale prostě nevidí moc růžově tu budoucnost. Daleko nejoptimističtější druhý typ, zhruba čtvrtina, jsou rodiny nezlomené a ty typicky ukazují, že aspoň někdo z té rodiny se snaží třeba získat zaměstnání, snaží se nějakým způsobem vidět do budoucna. No a dva poslední typy. Rodiny zoufalé, kdy ještě aspoň funguje to v té domácnosti, starají se o děti a tak dál, ale prostě jsou už v zásadě bezmocní, depresivní, zoufalí a v zásadě si říkají, že nic není potřeba. No asi nejhorší situace odhadly zhruba v 5% těch domácností, které označili jako apatické kde už se úplně rezignovali na ten chod domácnosti. Má o děti se nikdo nestará, jídlo nikdo nepřipravuje a tak dál. Typicky to třeba byly rodiny alkoholiků, jak je poznamenávají výzkumníci. No, tak to je relativně vlastně zajímavý výsledek. Mimochodem ty typologie, to je do dneška poměrně oblíbená říčka těch sociálně vědních výzkumů. Tak, No a my teď teda se přesuneme z Evropy, konkrétně z Rakouska, řeknete si takový malý stát a vlastně jako docela vlastně významný v dějinách toho sociálně vědního zkoumání. A přesuneme se do Ameriky a pořád ještě zůstaneme teda u Pola Felixe Lazarsfelda, tentokrát teda s Bernaldem Berelsonem a Hazel Gaudetovou. No a Ti, když teda v fotovkách nám tady bylo nejhůře, měněno teda v Evropě probíhala druhá světová válka, tak si v Americe kladli tak substantivní otázky, jako je otázka, čím to je, že se někdo rozhodne volit takového nebo takového prezidenta a jak se případ ty volební preference proměňují během té volební kampaně. Takže v prezidentských volbách z roku 40, připomínám, to je 4 roky na to, co se já selhal Literary Digest, tak se zrodila tato studie People's Choice, a, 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 ta studie vyšla z docela takového, jako, řekl bych, sofistikovaného nápadu. Jednak si vybrala nějakou oblast, která se jmenuje teda Erie, Ve státě Ohio není velká, něco přes 40 tisíc obyvatel měla tehdy. A, a tahle ta oblast vykazovala dlouhodobě takový jako průměrný chování. To znamená, že to procento, který tam dostal a, ten vítězný kandidát, bylo velice podobný s tím, jak to bylo v celé Americe. Takže se to vzali jako takovou zmenšeninu Ameriky v podstatě. No a potom udělali to, že v tom květnu 40, volby byly pak někdy na podzim, tuším v prosinci, tak udělali teda náhodný výběr a udělali dokonce ty výběry čtyři s tím, že tři z nich byly takový spíš kontrolky a jeden byl ten pravý panel, kdy každý měsíc ty lidi dotazovali ohledně toho, koho by volili případnou, proč by to tak dělali a tak dál. ty tři byly opakovaně dotazovány už jenom jednou, jeden v červenci, jeden v srpnu, jeden v říjnu a ty ostatní teda od května do listopadu každý měsíc. No a zkoumali teda potom nějaký ty proměny toho volebního chování. Já teď tady, tady nebudu zmiňovat nějaký ty detaily, jinak i pět typů voličů, když tak přeskočíme, máte je tady nějakým způsobem popsaný, ale to, co ti autoři tady jako jedni z prvních vlastně vydedukovali, bylo, že když nějakým způsobem typicky třeba média vysílají nějaké to sdělení směrem k lidem, tak typicky ty informace podle teda People's Choice, ale i dalších studií, plují takzvaně dvoustupňově, proto tomu taky říkáme té teorie dvoustupňový to komunikace. A typicky plují přes někoho, komu říkáme názorový vůdci, v angličtině teda opinion leaders. Jo? Takže ti autoři People's Choice konstatovali, že ty volební preference a případně ty změny těch volebních preferencí, tak jak teda měli možnost to během toho půlročního cyklu nasledovat, tak jsou dost výrazně ovlivňovány právě právě těmi názorovými vůdci, kteří vlastně jako nějakým způsobem nám tlumočí tu realitu. Mimochodem, ten dvojstupňový to komunikace, jak to tady je prostě popsáno i tou citací, z toho originálního díla, tak to není něco, co je jenom v této studii vytaženo, ale podobný závěr uvidíme za chviličku i v té studii Roberta Kinga Mertna, která se věnuje vlastně podobnému fenoménu. Takže pojďme teď k těm Patterns of Influence nebo vzorcům vlivu. Čtvrtá studie, píše se rok 1943. Tady jinak máte teda i celý název té knižky, která byla pak vydaná o 6 let později. A já jenom odkazuju na to, že ta Robert King Merton není na první dobrou vnímán jako nějaký bytostný výzkumník. Dokonce myslím, že i většiny sociologů, kdybychom se zeptali, tak by řekli, ne, ten nikdy žádný výzkum nedělal. Ale podotýkám, jeho přínosy ve výzkumné oblasti jsou taky poměrně značný a jedna z těch nejslavnějších studií je právě ta Patterson of Influence. Tak, uh, Zadání, které vlastně dostal, bylo zadání z komerčního výzkumu. Prostě nějaký lokální časopis chtěl vědět, jestli časopis čtou všichni důležití lidé, kteří ovlivňují další lidi. Takže už je v tom vlastně promítnutá nějaká ta idea toho názorového úcoství. No a Merton přišel s tím, že to tak, jak to zatím se zkoumalo, tak dále, to nebylo dobře a že i těch typů těch názorových vůdců může být víc. A metodologicky přistupoval k tomu takto. Nejdřív v prvním kroku uh, si náhodně v nějakém malém městečku, uh, který se jmenoval Dover, uh, vybral ty respondenty a jich se ptal na to, s kým se baví o různých věcech, kam si chodí pro radu. Neboli vlastně v prvním kroku teprve vyhledával ty finální názorový vůdce. Vidíte posléze, že on trošku změnil tu terminologii, kde říkám opinion leaders a říkám influentials, vlivní lidé. No? Ale to je jenom, řekl bych, jako uh, drobná niance. Trošku podobný tohle z toho hledání těch lidí, tím nějakým nabalováním, tak je podobný technice, kterou používáme do dnešních dob, který říkáme sněhová koule. Když třeba zkoumáte nějaký specifický nedostupný komunity, tak najdete prvního a poprosíte, aby vám doporučil dalšího, kdo v té komunitě patří. Jo, třeba jim narkomani, bezdomovci a tak dál, se takhle zkoumají tou metodou sněhový koule. Tohle je podobný k tomu. Tak, Uh, takže městečko Dover, 86 lidí teda uh, bylo těch náhodně vybraných, kteří hledali ty, kdo je ovlivňují a ty detekovali si 380 lidí, který je ovlivňují. Uh, některý jména se ale vyskytly jenom jednou, tak ty Merton rovnou škrtnul a říkal, hele, aspoň čtyřikrát, když je zmíní, tak to asi bude dobrý, ty uh, radí aspoň čtyřem lidem. Uh, takže uh, těch bylo 57 a potom Merton udělal 30 hloubkových rozhovorů uh, s těmi, kdož teda byli vícekrát zmíněni. No a Merton pak dospěl k tomu, a to je jeho nejslavnější závěr této studie, že ty tzv. influentials, ty ovlivňovatele české asi nebo vlivné osoby, když chceme dvouslovný a lepší výraz, můžeme rozdělit na dva typy. Konkrétně řekl, že ti názoroví vůdci nebo ti vlivní mohou být lokální a kosmopolitní. A že nejenom, že se liší tím, O jakých tématech smýšlejí a v jakých oblastech radí, ale taky, že se liší tím, jakou životní historii prošli. Ti lokální typicky to byli ti sedlíci, kteří se narodili v tom městečku, kteří prostě tam mají že jo, něco, čemu říkáme asi burdijovský sociální kapitál. A zajímají se o to, co se děje tam a co je někde tam vzadu a že nějaká velká válka a tak dále. to je nezajímá. Naopak ti kosmopolitní vůdci, to byli nějací ti profesně a vzdělanostně vysoce úspěšní lidé, kteří se přestěhovali a kteří umí radit v nějakých těch otázkách, které přesahují to lokální městečko. No a další slavný závěr Mertna bylo, že rozlišil to působení na působení v jedné jediné oblasti. Jeho výraz monomorfik bych asi přeložil jako jednorozměrné, ale jsou i jiné české překlady. A naopak jsou ti, kteří radí relativně široce v mnoha oblastech, polymorfik. A podotýkám, že zcela stejný závěr, dokonce ještě precizovaný pro jednotlivé oblasti života, tak potom najdete ve studii a Lazarsfelda v díle Personal Influence, kde rozebírají různé sféry vlivu a univerzálně takzvané specializované názorové vůdce. Tak, protože čas se nám chýlí nemilosrdně ke konci, tak bych nechal dvě poslední studie, které ostatně budou i výrazně odděleny od těchto, protože tam nepůjde primárně o ty metody, ale primárně o nějaké spory o jejich etičnost na příště. To budou ty studie poslušnosti od Milgrama a Zimbardovskou vězeňskou. A příště, pokud mě taky paměť nešálí v silabu, tak přejdeme k tématu kapitalismu a vysvětlení vzniku kapitalismu v sociologických teoriích. Takže se mějte krásně a za týden se budu těšit naschle. Připomínám, sledujte teď svoje mailové schránky, tak aby vám teda neunikla žádná informace.